Vidíte, kolik vyhráváme? 5-1. Šipce jsou docela cool. Protože jsem řval tamto. Co? Protože jsem řval tamto. To... Růžovýho nedaj. A je to pravda, protože dali jenom 1 na 5. Mají nejhoršího brankáře na světě. To je jediný, co vám... Máme nejlepšího Peťánka. Yes. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Yes, sir, man. Podle mě jim to nechal. Co? Ten gól. Podle mě nechal ten gól.